Zdravím diváky, divačky, nákupáře, solárníky. Mám tady další unboxing, tentokrát zase od firmy Ledvance. Jedná se o LED orientační svítidlo, nejlépe do dětského pokoje. Je to nějaká značka Luneta, mělo by to svítit teplou bílou barvou a má to v sobě i senzor. Jo, takhle vidíte vlastně tady v obrázek, jak to má fungovat. Dáte si to do zásuvky, děcko to má v pokojičku, může si z toho krásně nabíjet USB Ačko, USB-Cčko, což je docela super. Právě to, že už je to tak modernější, že to USB-Cčko taky ještě není úplně vždycky všude standardem. Tady vidíme takhle obal z druhé strany, aby jsme viděli nějaký údaje. Takže tady vidíme, že světýlko, to, co svítí vlastně tady okolo, ukážeme si potom jak, tak má mít výkon 0,5W, nabíjení 12,5W, což je ne úplně moc, ale na takovýto večerní koukání do mobilu, do tabletu si myslím, že bohatě stačí. Svítivost 9 lumenů, což jako není vůbec žádná paráda. Tady vidíte to teplé světlo 3000 Kelvinů. Jo, potom nějaký krytí, jak dlouho to vydrží, takže když to budete používat 2,7 hodiny denně, tak vám to vydrží 30 let, to je docela solidní. Potom tady je vypnutí, zapnutí, asi bych řekl 25 000 cyklů, tak to by asi mohlo zvládnout něco, pak samozřejmě od nějaký teploty, v kterých to pracuje. Co tady píšou dál? Output. Tak tady píšou maximálně 10 W. Jo, tady je 12,5, tady teda 10. S tím, že to teda umí 2 ampéry max. To znamená, že tam připojíte dvě věci na jednou, tak dokud by měla jít maximálně 1 ampéra, což znamená nějakých 5 W. Tak, tady je potom účinnost a pozor na tady to. To je zatížení, vlastně teda spotřeba bez zatížení. To znamená, že když to máte v té zásuvce, tak to stále žere žádná celá 3 W. Já tu mám i takhle připravený měřáček, koukneme se určitě na to. Rozměrově standard, takový není to nic velkýho, je to docela příjemný. Teď si to rozbalíme, koukneme se na to. A tady je i vidět, jakým způsobem to funguje. Dáte to do zásuvky, můžete si nabíjet, pohoda. Jo, a v podstatě, když potom zapadne slunce, tak by se mělo automaticky, nebo zapadne slunce, nebo zasnete, nebo prostě zmizí stroj světla okolního, tak by se mělo to světýlko rozdělit. Já jsem něco podobného si před lety objednával z Číny, byl jsem s tím relativně spokojený, bylo to cenově tak nějak hodně podobný. Já nevím, jestli se do toho tudy dostanu, snad jo. No, možná, že ne. Nicméně, to z té Číny mi jako umřelo po nějakých, nevím, nechci kecat, po 3 letech. Já jsem to tady prostě použil jsem jako nabíječku na mobil na noc. Já to vůbec nedostanu. Asi budu muset si nějaký otvíráček, na to vydržte. Takže nožík z Mére pomoh. Tady to máme otevřený. Samozřejmě je krásný návod. To se mi u toho Ledvance líbí, že oni ke všemu fakt dávají jako pořádný návody. Už jsem těch výrobků rozbaloval docela dost. Takže zhruba takhle vypadá ten samostatný přístroj, trošku jsem si tu nadělal bordílek. Jo, fakt je to příjemný, takhle žádná ostrá hrana, prostě docela fajné. Tady máte samozřejmě nějaký ten popis k tomu, jo, taky tu píšu o těch 10 W, takže pohoda. Cenově by to mělo vycházet nějakých 299 Kč, tady co koukám. Ale není to zase tak jako hrozný. Za tu funkci, že vemete, že to je vlastně nabíječka, sice ne moc rychlá, ale nabíječka, plus to dělá to noční světýlko. My jak máme třeba toho 3letého sviště, tak my toho světýlko používáme prostě každý den, respektive každý večer, každou noc. Jo, má ho tam v ložnici, ne tohle, má tam jiný, který mu taky svítí, prostě mi se zvyklo si na to. Když potom třeba v noci si jde na záchod, tak vidí, jo, kde je, a i manželka, když tam chodí, tak prostě je to takový orientační noční světýlko, celku příjemný. Já tady koukám ještě na nějaký údaje, který bych vám k tomu řekl, ale nic tady zásadního k tomu není. Píšou, že to je na vnitřní použití, záruka standardně 2 roky, což je úplně normální a ideálně teda toho dětského pokoje. Takže zhruba takhle pohled na světýlko po rozbalení. Zkusíme si ho teď tady nějakým způsobem zapojit. To si myslím, že bude to nejzajímavější. Takže píchneme ho tam a nic. Zakryjeme a už to svítí. Takhle si to můžeme ukázat. Vidíte, jaký to má ty ledky takhle okolo. Takže je docela fajn, že to svítí jakoby kolem dokola. Tady pod tou hranou. To znamená, že když to vy máte právě přesně třeba u té postele, tak vás to ani nebude oslňovat, jo? Protože tady máte vytažený kabel, že jo? Tady koukáte do telefonu, do tabletu, pohoda. A svítí to prostě, bude to hodně příjemný světílko takhle kolem dokola. Rozsvítíme, tak se to zase zasne. Takže senzor funguje úplně skvěle, reaguje i docela rychle, paráda. Teď to zkusíme schválně tady
do tý... Tady mi se to rozeplo. Teď to zkusíme schválně tady do té naší potůrky. Tak, máme to tady zapojení a žádná celá 3 W tam opravdu svítí. Vidíte to? To, co tam psal ten výrobce, že to má tu spotřebu tady. To bylo, jestli se nepletu, žádná celá 3 W. Je to tak. Jo, když to svítí, tak to stoupilo na žádná 4, teď 0,2. Ten měřáček není úplně top, ale tak nějak jako jsem zjistil, že se mi fakt daří s ním měřit ty spotřeby relativně dobře. Schválně to zakryjem zase. Takže tam nám to stoupilo nějakých 0,4, oni psali, že až 0,5, takže to si myslím, že jsme v nějaký toleranci tady tohohle stroje. Jo, teď tam je ta 0,5. Takže to je asi dobrý. No a půjdeme se teda podívat na to, jak to bude fungovat, když do toho píchneme nějakou tu nabíječku, jak to bude nabíjet a jestli to zvládne. Přinesl jsem si teda kabely na nabíjení. Je to hrozně citlivý, jak se tady u toho pohybuju, tak vždycky, když to zaznamená s tím, že vlastně nade mnou je světlo, tak to krásně hned rozsvítí. Jo. To což je jako by na jednu stranu super v tom, že to fakt funguje, ten senzor. A pak jsem si přinesl tady tenhle ten můj oblíbený měřák. Uvidíme, jestli nám ukáže, kolik to dokáže dávat. Já jsem chvilku bojoval s nějakou kabelama, mám, že tady u nás doma vždycky nejsprávný kabely, to je boj. Takže začneme USB-Cčkem, to je úplně standardní kabel. Takže píchneme do USB-Cčka. Tak, máme zapíchnuto. Spotřebu vidíme nějakých těch 0,2, 0,3 W. Teď to píchneme tady do tabletu. Tak, tablet se začal nabíjet a uvidíme, co se nám objeví tady. 8,8 W, uvidíme, jestli se to ještě změní. Jo, nicméně 8,6. Tam psali, že by to mělo dávat maximálně 1 Ampéru za 5 W. Jo, předpokládám, že to baští víc, protože tam je nějaká elektronika, nějaký převod. Jo, když je 230, to dělá těch 5, který to potom žene do toho tabletu. Takže tohle to je USB-Cčko, vyzkoušíme teď teda ten druhý kabel a říkám si, že pak bychom mohli zkusit ještě i oba najednou. Takže USB-Cčko pryč, tady dáme USB-Ačko, to se nám rozběhlo, vidíme, že se nám tady zvedla i ta spotřeba, jo, to je z toho, ono to teď bude furt svítit, protože to háže s tím na tu potvoru. Tady se nám zvedla i ta spotřeba na nějakých 0,6, to je přesně proto, že tahle mrška sama o sobě taky něco baští. Zase to píchneme do tabletu, takže pích, začalo se nabíjet, paráda. Tak, tady vidíme, spotřeba se nám nezvedla o tolik, jako u toho USB-Cčka, což je poměrně zajímavý. Koukneme se tady, valí nám to tady nějakých, a než se to vidět, teď to bude vidět, 4,63 W, jo, téměř 5 W. Myslím si, že to je takový úplně jako standard. Nevím samozřejmě, jak moc tahle ta mašinka čínská je přesná za těch pár očí. Ale je teda zajímavý, že to baští míň, vodost míň teda, než na to USB-Cčko. Já schválně to zkusím tohleto vypojit, píchnu to tam takhle samostatně. Necháme to ustát. A co to bude dělat? Aha, teď nám to nenabíjí, to je zajímavý. Už se to probralo. A najednou 13 W. No, takže nevím, co to dělá. Možná, že i tato mrcha je tak pomalá, protože víte, že jsem s ní bojoval už několika videích, že občas to měří tak, občas onak. Nicméně teď jsme se dostali na nějaký ten nominál, co tady psali. Tady psali vlastně 12,5 na, při tom nabíjení. Jo, to by znamenalo, že to ten tablet teď nabíjí takhle rychle, anebo tam jsou tak velký ztráty vevnitř. Těžko říct. To asi úplně nerozklíčujeme. Nicméně jsem vám chtěl ukázat teda, že to nabíjí. Říkám si, že zkusím ještě přinést něco, co tu mám, kde. Abych tam něco napíchnul. Vydržte. Jo, mám tady ještě kablík jeden. Ale ten je špatný, takže najdu něco, co bych mohl ještě nabíjet. Povedlo se mi teda najít další kabel a přinesem ještě holky tablet. Takže zkoušíme ještě, jestli to zvládne nabíjet oba ty tablety najednou. To znamená první. Nech se nabíjíme. 96% to stále ukazuje. Tady se nám ukázalo nějakých 7,5. Já jsem teď použil jiný kabel. Jo? Já jsem to dal na to USB-Cčko, protože jsem právě zase hledal kabel na nabíjení toho druhého tabletu, protože ten má USB-C nabíjení. Jo? To už je novější tablet. Takže tam to píchneme takhle. Tak. A taky píše, že nabíjí dohromady nějakých těch 12,8. Takže asi jo, asi to bude fungovat. Bude to fungovat právě i na to, že třeba můžete mít, a už se nekoukám tamhle. Aha,
Takže teď to nabíjíte na ten tablet. Tenhle ten pořád, jakoby to USB-Cčko jede, ale tady vidíte, že to píše nenabíjí se. Srovnej se, potvůrko. Tady vidíte, že to píše nenabíjí se. Já vím, že když tohle ten tablet píše, tak on se jako nabíjí, ale pomalu. Jo, takže tady je vidět, že to úplně oba tablety nezvládne jako na 100 Pro, ale myslím si, že budete mít telefon a tablet, stejně nekoukáte do obojího najednou, tak ono vám to postupně nabije v obojí. Tak je takováhle demonstrace toho, jak moc silná ta nabíječka v tom je. Každopádně za mě světýlko poměrně docela příjemný, opravdu svítí to hodně hezky. A když vemete, že tam máte ještě i tu slevu, jo, když tam dáte jako Sunnyboy 20, tak dostanete 20% slevu z tohohle výrobku, tak si myslím, že ta cena je docela příjemná právě i na to, že to můžete použít. Máte tam tu záruku, tady si to objednáte, mají skvělý e-shop, z toho vám to přijde. Prostě myslím si, že fakt jako paráda a je to věc, která funguje, jo. Nevidím v tom jediný problém pro ty děti do toho dětského pokoje, prostě super. My já to teď začlením tady do domácnosti a budeme to taky pořádně používat. Takže zhruba takhle ukázka z šikovného světýlka orientačního s USB-čkovým nabíjením z firmy LEDvance. Díky, že koukáte a mějte se.